špatně, správně a tak. Zlobil nás strašně, mučil nás, říkám, chtěl po nás maximum, ale ve výsledku to vždycky bylo tak, že jsme ho milovali. Milujete ho? Nemyslím takhle jako... Jako trenéra prostě, tak si ho milujete jako trenéra. No. A jo, jako trenér je dobrý. Že jo, no. Peťo, jako děkuji, trenér jste dobrý. Děkuji, děkuji. Já si myslím, že větší vyznání jsme možná dnes večer ani netoužili zaslechnout, protože když řekne Martina Sáblíková dnes už pojem ve světě svému trenérovi, jako trenér seš dobrý. Jako trenér jste dobrý, Petře, to si myslím, že Martina to vyjádřila velmi přesně, lapidárně, krátce, jasně a myslím, že nemůžeme čekat od tak mladé dívky, aby složitými souvětími vysvětlovala, proč jste dobrý trenér, jakým způsobem jste na ní jako trenér zapůsobil, kde máte ještě rezervy a jestli vůbec nějaké máte. Myslím si, že to sdělení Petr jako trenér je dobrý. Mně tam ještě chybělo docela. Když byste se vy po letech zkušeností, po zkušenosti s vlastním bruslením, po zkušenosti s vlastní reprezentací, po zkušenosti s trénováním mnohaletým, měl jednou takovou lapidární větou vyjádřit směrem k Martině, jak byste to řekl? Víš, Martina, ne, to jsou ta léta zkušeností. Prostě Martina to řekla prostě tak, jak jí to ten věk dal. Já vím, Martina to řekla tak, jak to řekla, mimo to, že říká, můj trenér je magor, co si umané, to dokáže. No, ale... Tak já samozřejmě Martině jedině můžu složit poklonu, protože Martina je skvělá, excelentní, prostě nejlepší. Možná si pozorní z vás všimli, že jednu chvilku to tady vypadalo a já jsem pomalu chtěl couvat se židlí dozadu, že se do sebe ti dva pustí, že si tady především vyčtou všechno, co jim leží na srdci a Martina vyzbrojená zážitky z turecké dovolené a posilněna chvílí svobody, řekne Petrovi konečně od podlahy, co si o jeho trénování myslí. Chvilku to vypadalo, že Petr po zkušenostech s odhozenými stopkami řekne i Martině, proč si přeje, aby už po druhé odhazovat nemusel, ale v zápětí se to všecko přehouplo zase do fantastické atmosféry a co si přát víc než to, co se právě před chvílí stalo, kdy si oba, jak závodnice, tak trenér, vyznali svoji závodnicko-trenérskou lásku. Já si myslím, že lepší zakončení v novém městě na Moravě, kde se tato geniální osůbka dnes tak nádherně oblečená narodila a odkud nedaleko pochází zde přítomný Petr, lepší závěr si asi těžko umím já osobně představit. Jestli vy, tak tady s ním ještě chvilku posejte. Já odcházím naprosto dojatý. Děkuji vám za pozornost.